Ne, sakra, si uklik. Tak. No a když je teď Ringmaster mrtvý, co budete dělat? O tom, to je jediná věc, o níž poslední dva dny přemýšlím. Všichni milovali Rasla. Už jste slyšeli Akrův příběh, ne? Jako myslíte, jak byl adoptován, když byl mladý? Teď už se docela uklidnil, ale když se ta vražda stala, tak byl úplně zuřivý. Akr byl tak rozčílený, že řekl, že nemůže takhle žít dál. Byl rozčílený? To byl tak rozčílený? Ano, to byl, nicméně... Něco vám řeknu. Možná už bych se měl přestat snažit být jako klaunem. Přemýšlel jsem o tom, že bych zkusil nazout Ringmasterovi boty. Což je opravdu? Max by byl ale pořád problém. Max? Možná je trošku je zlý a těžko se s ním pracuje, ale... Je jako nedá se pochybovat o jeho důležitosti. Pravděpodobně právě on ten důvod, proč cirkus ještě existuje. A všechno a hodně spousta toho, co řekne, je pravda. Mou. Všechno, co bývá, je, aby se všichni konečně dokázali tu tragédii překonat. Víte? Tragédii? Víte? Jo, víte, to bylo spíš jako víte o tom? O čem to mluví? Ho? Přenést se přes jakou tragédii, Mou? Ho? O to se nestarejte, to nic, to vůbec nic není. Asi myslí tu tragickou smrt Ringmastera, ne? Ano, ano, přesně, máš pravdu, dívenko. Aha. Dang. No, správně. Nemyslí Ding? Mou? A jako, nezlobte se, ale nelžete nám? Ne, vůbec. Proč si to myslíš? No jenom to, jak jste řekl, pokud by všichni dokázali se přenést přes to, tak to znělo trošku zvláštně. Znělo to, jako byste mluvil o něčem jiném, co se stalo už dávno. Mou, mám pravdu, že? Oh-oh. Takže se blížíme pravdě. Bylo to asi před 6 měsíci. Byla to prostě malá nehoda. Nechte mě být. My staří máme své nehody. Taky z toho důvodu nosím velké gatě. Před 6 měsíci, ha? No dobře, no. To určitě bude souviset s tím Akrem. A nic. Kde by ta opice mohla být teda? Někde tady? Třeba v Mouově pokoji nebo? A? Pozor. 29. Lodging Hall, First Floor, Mouse Room. Mou tu není. Co to je? Něco slyším. Zastav to, Niku, ty mě děsíš. No, nech toho, Niku, ty mě děsíš. Niku, to je Manny. A ta opice zase něco má v ruce. To je ono, to je ta věc, co spoustu znamená pro rodinu, vzpomínáš? Dobře, čas připravit, čas sejmout tuhle opici. Attorney style. give it back. Stay. Až jsi krát. Give it back, monkey brain. Vrať to zpátky, opičí mozku. Pro rodinu to hodně znamená. Skutečný muž. Snažil jsem se s ním si promluvit, opravdu ano. No víš,
Ale mu, jakože promluvit si jako chlap s chlapem není úplně přesné, spíš jako chlap s opicí. Niku, co je tohle? No, vytrhl jsem mu to zatímco byl zaneprázdněn něčím jiným. Opravdu? Dneska ti to fakt jde, Niku. No tak... Ukaž mi to, ukaž mi to. Aha. Když to vidíš odsud taky dobře. Ale víš, jak to myslím, chci si to zkusit. Možná, že potom... Tě vezmu do cirkusu a... Jo, možná tě potom vezmu do cirkusu a já si konečně užiju trochu míru a klidu. Co se děje? Vůbec mi to nesedí. No, hádám, že je na čase, abys přestala jíst burgery. A to nezmiňuju o tom, že to nevypadá jako věc, kterou by dokázala nosit jakákoliv žena. No dobře. Tak jdeme zpátky za tou naší slavnou sexy krotitelkou jménem Regina. Dvakrát jsem přes to přijel, tyjo. No přestaň na mě mířit tou lupou, nebo co to je. Tady to máš, Regino. Je, děkuji, vy jste to fakt pro mě získali. O, to o tom se nezmiňuji. Miluji vás, pane právník. O, to už pokračuj. To nic není. Není divu, že chlapi před tou ledívkou roztávají. Hej, Regino. Ten kostým je tvůj, ne? Zkoušela jsem si ho, ale vůbec mi neseděl. Ha? Ten kostým? Ne, ten není můj, byl Leonův. Leonův? Leonův? No, víš, ten lev, o němž nám říkala. Jo, ten, koho někdo zabil. Aha, dobře, a jako co? Aha. Leon byl zabit, že? Přesně tak, můj táta ho zabil. Proč? No, Leon udělal něco během tréninku opravdu špatného. Během tréninku? Leon seděl a potom otevřel svá ústa, víte? Aha, aha. Obvykle, když to udělá, tak bych mu strčila hlavu do tlamy. Aha, aha. Počkat, ty, co? No ano. Lidé z publika milují, když to dělám, vždycky z toho začnou pištět. Asi si jistá, že piští z toho důvodu, že se jim to strašně líbí? Nicméně... Co byla ta špatná věc? No jo, Leon během tréninku někoho kousnul. Regino, ale všechno... Je ale v pořádku, ne? No, nebylo. Byl tu problém, můj táta byl neuvěřitelně naštvaný. A právě v tu dobu Leon... Jo. Právě proto... V tu dobu se stal hvězdou na nebi. Chudák. Ho. Takže byl to mlulmou? Tady tlemí, ty vole. Hrůza. Nevíte to, ale jsem zodpovědný za pojmenování všech zvířat v cirkusu. Takže ty si dal jméno Manimu a Regentovi Regině. Regino. Tigru Reginy. Ono, tím jsem vinen. Ale Leon získal své jméno od Ringmastera. Opravdu? Vždycky říkal, udržujte jména jednoduchá a, no jednoduchá a snadno zapamatovatelná. Nebo asociovatelná, no. Nikova přezdívka je taky jednoduchá na zapamatování, že? Rajte. No, rajte, no. Vždycky jsem říkal Rasovi, pokud to tak skutečně myslíš, potom bys mu měl říkat Lion the Lion. Ha. Je to skvělé jméno, nemyslíte? Představte si, kdyby začal mluvit. I'm lying. Ha.
Lájin. Ale potom mi vždycky Rasa řekl, nelži sám sobě, to jméno je příšerné. Takže vy to, jak já to zkusím, no. Třeba z něj něco vytřískám. Mhm. Get over it. Mohu řekni tam, co se stalo před 6 měsíci. Co se to sakra stalo v tom cirkusu? Dobrá, dobrá. Nemusíte se na mě tak dívat děsivě. Ale pojď se tam. Skvělé burgery, pojďme se místo toho najíst. Ho, bohužel. Už. Jako nemám chuť na grilčinu. Oh. Popravdě, no, mám trošku tak pocit, co se tenkrát stalo. Ho. Mu říkal jste, že se stala nějaká nehoda? Není toto příčina té nehody, že? Leon. Už jsem o tom slyšel trošku od Reginy. Leon udělal chybu během tréninku, že? Cože? Ha, výborně. Říkal jsem jim to tolikrát. Neměli byste dělat takové nebezpečné vystoupení. Takže strkat hlavu do Leonovy tlamy byl součástí jako vystoupení? Ale Regina věřila Leonovi. Věřila tak silně, že Ringmaster to nechal být. Nikdy nedokázal říct si ne. A jen tak pro zajímavost, kdo byl pokousán? Ale no tak mou. Nehraj to na mě. Koho Leon pokousal? No, slíbil jsem, že to nikomu neřeknu. Slíbil? Taky je v tom zapleten. Taky, ha? Asi mluví o... Mou, je to ta osoba, které si řekl, že nikomu nic neřekneš. Je v tom také zapleten. Teď otázka, jestli mluví o Raslovi, nebo o Akrovi. Teď připokládám, že to by tak sedělo, ne? Ale... No tak teoreticky za to mám dva pokusy, tak já zkusím do nejprve Rasla. Co se děje? Na tom Cajun burgeru je příliš mnoho té koření. A co o té osobě, které jsi slíbil, že nebudeš mluvit? Ty ještě nechápeš, že? Co můžu říct? Mám velký smysl pro povinnost. Jenom protože jsem vtipný a strašně... Aha, jo, dobře. Jo, takže v tom případě to bude Akor určitě. Musí to být Akro, že? Jak byste to věděl? A to se nestarej mou. Dostávat se na dno všech jako když se dostaneme na dno celého tohle problému, tak to může pomoci vyřešit to, co se stalo Ringmasterovi. Ne, není možné. Potřebuji vědět, znát pravdu o tom, co se stalo Raslovi. Prosím, řekněte mi, co víte. Promiň, Akro. Aha. Až teda na toho Rasla tam předtím. A jo, dobrý, to myslím, že máme i víc, než jsem měl předtím, tak dobrý. Takže, get over it. Je to přesně tak, jak jste řekl, víte, ta nehoda. To snad někdo umřel? Ne, ale pravděpodobně by to bylo lepší, kdyby ano. Ha? Což jak by to mohlo být lepší? Je pořád naživu. Ale když byl pokousán, utrpěl masivní poškození. Už se z toho nikdy neprobere, z toho komatu, v němž právě teď je. Koma? Všechno, co teď dělá, je, že leží na své posteli v nemocnici. A to je všechno, co už bude do konce života schopný. Aha. A jak je spojený s Akrem? Je to jeho bratr. Osoba, která byla pokousána, byl Akrův bratr. Bratr? Byli akrobatský tým, jako bratrský akrobatický tým Akro a Bat. Rostomilá přezdívky, myslel, říkal jsem si. Nicméně,
byli úžasný tým, který byl který byl ve stejnou chvíli zničen. Kdo je Akruf mladší bratr? Sean Dingling, ale všichni mu říkali Bud. No, spíš Bud. Zamiloval se do Reginy. A snaha získat si její lásku byla jeho konečnou. Zdá se, že všichni se zamilovávají do Reginy. Před 6 měsíci, zatímco jsme trénovali, najednou Bud vykřikl: nech mě vystupovat s Leonem. Proč by to dělal? To nevím. Možná právě to zapříčinilo tu nehodu. To vypadá na ten moment nikdy nezapomenu. Bylo to tak zvláštní, Leon měl ten nejdivnější obličej. Byl, jako kdyby se usmíval. Chcete říct Leon? Ano, Leon. A když kousl, tak jako by se usmíval. Ty brťu. Sedím, že mne ukousl hlavu, tyjo. Hrozná představa, nebo hrozný pohled. To není možné, to je nemožné. Usmívající se lev. Létající vrah. Proč se mi zdá, že to vždycky Mou, kdo je svědkem těch nejneuvěřitelnějších událostí? Niku? Mohou se levy usmívat? O policii jsme tomu incidentu nikdy neřekli. Cirkus by byl zavřen, kdybychom to udělali. Další následující Denning Master vzal Leona ven a zastřelil ho puškou. Takže tak se to skutečně stalo. No, byli jste tak vážní, co jsem měl dělat, musel jsem vám to říct. Zajímavě se začne smát, ty brňo. Ale všechna tahle pravdomluvost mě přinutila dát si burger. Jako, dostal jsem chuť, tady. Dejte si trochu pepře, A už je to zase tady, chovající se jako své normální bláznovské já. Výborně, jaký to skvělý kýchnutí. To si myslíte? Jo, kýchání pomocí pepře a uklouznutí na banánové slupce, to jsou základní triky klaunu. Děvčátko, tomu musíš rozumět, Niku, myslím si, že bych byla skvělý klaun. Už seš, Majo, už seš. Jo, krom Reginy jsem nikdy neviděl lepšího, jako roztomilejšího kýchače. To Regina taky kýchá pomocí pepře? Ano. Bud ji vždycky tím pepřem jako škádlil. Bud? Podle mého názoru ti dva vypadali vždycky tak perfektně jako vedle sebe. Vypadali spolu perfektně, Jako hodili se k sobě. Tak se zeptáme Reginy. Ježišu, to máme. Co si myslíš o téhle osobě? Promiňte. Ježišmarja. No dobře, tak jdeme zatím, no. Zákrem. Co nám řekne o svém bráchovi? Pane Rajte, už jste zase zpátky. No, konec konců řekl, I'll be back. Počkat, nebyl to nikdo jí. Ano, I'll be back. I'm Arnold Schwarzenegger, I'll be back. Dobře. No, jsme zpátky, protože Akro skrývá, jak byly jeho nohy zraněny. Byl zraněn během té nehody před 6 měsíci. A zdá se, že ví, co my víme. No, zdá se, že už
máte to, co o čem chcete mluvit, takže prosím. OK, I'll be back. Let's do this. Je to hrozný přízvuk, já vím. Nicméně, I'll be back. Tři zámky. Takže musím se vás zeptat, jak jste byl zraněn? Omlouvám se, myslel jsem si, že už jsme o tom mluvili, byla to nehoda, která se stala během cvičení. Ano, bohužel akrobati jsou náchylní, lže. Skutečně mi říkáte, že ta nehoda byla příčinou... Zkusím Leona. Leon. Před 6 měsíci jste byl napaden lvem. A právě v tu dobu jste byl zraněn. Aha. Věděl jsem, že jsem na správné stopě, teď jenom musím pokračovat. Tvrdíte, že jsem byl napaden lvem? Přesně to tvrdím. Promiňte, pane Raite, ale jsem akrobat. Nejsem žádný krotitel zvířat, pokud by ke mně běžel lev, tak bych utíkal k východu. No, myslím si, že není úplně nejlepší tomu říkat útok nebo napadení. Musel jste bojovat s tím lvem. Rád asi vykládáte vtipy, proč bych se rozhodl bojovat s lvem. Protože jste musel. Musel jste bojovat, abyste někoho zachránil. Svého bratra. Bat. Je to smůla, co se vašemu bratrovi před 6 měsíci stalo. Snažil jste se ho zachránit, že? A právě proto se vám stalo to hrozné zranění. Mou, asi vám to řekl. Ano, zjistili jsme to od Moua. Ale ohledně vás vůbec nic nezmínil. Hádám, že zkrátka mu to jenom proklouzlo, takže jsem na to přišel. Proklouzlo mu to? Nicméně byli úžasný tým, který byl zničen ve stejnou chvíli. Jako jejíž obě poloviny byly zničeny ve stejnou chvíli, no. Jejíž obě poloviny byly zničeny ve stejnou chvíli. Právě tak mu to proklouzlo a já jsem na to mohl přijít. Byli jste zapleteni oba do toho stejného incidentu, jako obvykle. Aha. Ale nehoda je nehoda. Nebyla to ničí chyba. Ještě jsem to pořád neprolomil. Musí v sobě skrývat velké tajemství. Nebyla to ničí chyba. Byl byste laskav a řekl mi víc? Akro, vím, že pořád něco skrýváte. Možná něco, co nemáte moc rád. Je pravda, že na Reginu nadával. Že? Tam předtím. Já to risknu. Regina. Zdáte se být vždycky tak klidný a jakoby uzavřený, dokud nezačnete mluvit o ní. Říkat věci, jakože například, že je krutá. Dobrá práce, pane právníku. Zdá se, že skutečně máte pár orlých očí. No, víte, její tygr mě se snažil napadnout. Regen se vás snažil napadnout? Dvakrát. On to nemyslel vážně, jsem si jistý. Jo, jasně, to úplně byste to byli věřili a byli v klidu. On to nemyslí vážně, teď je to jenom tygr. Nesnažíte se snad mi naznačit, že chtěla Leona přinutit, aby zautočil na Bata, ne? Leon nikdy nebyl cvičený tak, aby napadl lidi. A Regina není ničeho takového schopná. Krom toho Regina neměla důvod, aby ublížila mému malému bráškovi. Regina a Bat byli tak skvělí přátelé. Ale vy ho pořád nenávidíte. A mám proto důkaz. Opravdu, o čem to mluvíte? No, možná jsem to přehnal. Ale pokud bych něco mu mohl předat, možná, že bych... Tady je důkaz, že...
To si myslíte o tom, že Regina? Ten papír? Počkat, ale jak by... Nezapomněl si na to, co se stalo před 6 měsíci, že? Mám rozhodující důkazy. Tak... Že by? To kde jste to získal? Regina to dala na nástěnku v jídelně. Předtím to bylo v její kapse. Hádám, že jsem si toho všimla zhruba během snídaně. Vždycky nesu Akrovi ráno snídaní. Nebo jako beru Akra na snídaní. Jo, jasně, takže oni to dal do... Předali to do kapsy. Vy jste to napsal a dal jste jí to do kapsy. Že? Ano. Dobrá práce, pane Rejte. OK, to byla trošku ke konci halus, ale... Ale dejme tomu. A tak dávalo by to smysl, že jo, co jiného by tam mohlo být. A navíc tam bylo napsané před 6 měsíci. Takže wheelchair. Mé nohy byly skutečně jako zraněný Leonem. Před 6 měsíci. Můj mladší bratr, Bud, jako se poškádlil s Reginou. Poškádlil? Absurdní škádlení. Nebo hádku. No jako, že se vsadili, že udělali absurdní sázku. Pokud dokážu vstrčit svoji hlavu do Leonovy tlamy přesně jak to děláš ty, půjdeš se mnou do kina na rande. To je šílené, netušil však, jak je to nebezpečné. To všichni jsme si mysleli, že je tak, že je hloupý. Ale ten lev byl skutečně starý, takže... A jakoby díky věku získal spoustu zkušeností. Bohužel, v tuto konkrétní chvíli hádám, že Leon nebyl připraven, nebo se mu nechtělo. A právě v tu chvíli se stala ta nehoda? Zkrátka jí chtěl jenom vzít ven, do kina. Chudák Bud, to je ale docela krutý, tyjo. Když Leon zkousnul, okamžitě jsem na něj skočil. A potom Leon napadl mě a já jsem skončil právě takhle. A co Bud? Pořád je v komatu. Včera jsem šel do nemocnice, aby ho navštívil. Aha. Pořád čekám, že jednoho dne otevře oči. A právě proto to mě drží při životě. Bud a Regina. Byli tak skvělí přátelé. O ano, chtěl jsem vám, abyste se pojal na tohle. Co to je? Co to je? Je to šala, kterou můj bratr měl na sobě, když ho napadl Leon. Děsivé, jako pokrytá krví. Tato šála byl dárek od Reginy k mému bratrovi v den nehody. Když to udělal, vypadal, jako by se usmíval. On? Leon, očividně. To už je druhý člověk. Cože? Když zkousl Batovu hlavu, ten výraz na Leonově obličeji vypadal jako úsměv. Niku, já vím, mohu řekl tu stejnou věc. Co si o tom myslíš? Vzal bych si tu šálu, kdyby vám to nevadilo. Aha, tak vzala, tak jsem měl pravdu, tak jsem to trefil. Fon Karma? Už jsem všechno slyšela, takže předejmete mi tu šálu. Ale ta šála je důkaz. To rozhodnu já. Myslím si, že bychom měli začít naše přípravy už teď, Akro. Přípravy? Ale jako, vyplňal jsem papíry, aby se Akro mohl objevit u zítřejšího soudu jako svědek. Akro, ještě si promluvíme dál v kanceláři žalobců. Akro, svědkem? Pojďte, Akro, do kanceláře. Ano, madam. No a co budeme dělat teď, Niku? Jak to zítra zvládneme? O to se nebo, já na něco přijdu. Jseš plný odhodlání?
Musel si najít něco, co bys mohl použít. Začíná mi to všechno dávat smysl. To seš Phoenix si jedinej zatím trošku. Protože absolutně netuším, jako jestli se snažil naznačit, že Akro měl motiv. Ale proč neměl motiv přece, neměl nic proti... Yes, ale když... Tak asi bych to řekl, takže raději příště.